Velké Albrechtice se staly centrem prodeje produktů regionu Poodří a ukázek současné regionální zemědělské produkce. Konal se zde třetí ročník Dne otevřených faremních vrat. Dneska se nacházíme na akci Den otevřených faremních vrat na ekofarmě Šťastná koza. Na farmě chováme bílé kozy s produkcí mléka a dvě krávy plemene Jersey a kříženky plemene Jersey. Takže zabýváme se produkcí mléka a výrobou mléčných výrobků. Většinu výrobků prodáme ze dvora, ale dá se koupit i v obchodech. Ekofarma Šťastná koza je jedním z výrazných podnikatelských subjektů regionu Poodří. Farma se může pyšnit výrobou těch nejkvalitnějších výrobků z kozího a kravského mléka. Myšlenka farmu ukázat lidem vznikla v podstatě, ta myšlenka není moje, vymyslel to Svaz ekologických zemědělců pro bio. A to tak, že jsme dostali před 3 lety ocenění Sedlák roku a v rámci toho ocenění bylo jakoby naší milou povinností uspořádat Den otevřených vrat. A protože byl ten první ročník, co se týká návštěvníků, velmi úspěšný, tak jsme se rozhodli z toho udělat tradici, takže letos je to již po třetí. Během akce se prezentovali další regionální výrobci. Návštěvníci si mohli zakoupit originální textilní a dřevěné výrobky, ale také ochutnat kvalitní uzeniny, pečivo nebo med. Hlavním lákadlem pro návštěvníky bych byla ráda, aby nebyla úplně prvoplánovitě farma jako taková, ale spíš trh regionálních produktů. Dali jsme tady prostor pro výrobce a prodejce různých produktů z našeho regionu, z našeho blízkého okolí. A samozřejmě prodáváme i naše výrobky. A dále si mohou lidé prohlédnout farmu, v podstatě okolí, chlévy, zvířata.